Jít i spartanského trenéra Radu. Hulka totiž snadno obral o míč Petr Hronek. Před koukem předložil snadnou práci pro Ikauniekse, který svým šestým gólem v sezóně přivedl Jihlavu do vedení. My jsme si říkali, že Sparta teďka poslední novou v té obraně není úplně tak jistá a když na ní budeme vystupovat a budeme mi presovat pořád, že to jde a nakonec to vyšlo. Spartané po inkasované brance sice zavřeli Vysočinu před jejím vápnem, ale příliš šancí si nevytvořili. Váchu v druhé